Tak, dobrý den, krásný večer. Já vás tady vítám na třetím vysílání našeho kurzu Znovu objev radost a klid. A tentokrát máme téma inspirativní praxe pro posílení vztahů s dětmi a s partnerem. Takže na začátek bych chtěla tak krátce připomenout, co jsme už prošli v prvním a druhém týdnu. V prvním týdnu jsme se teda podívali na vztah sama k sobě, protože tohle je velmi klíčové v tom našem tématu. A zjistili jsme, co potřebujeme, podívali jsme se na takové jako naše to vnitřní já, s opravdu takovou jako upřímností a podívali jsme se možná na všechny ty role, které tam máme a v podstatě jsme si zmapovali tu naši situaci, to tady a teď, s čím jsme v kontaktu, nebo tak, aby jsme opravdu byli, věděli, teda jak to máme. Minulý týden jsem sdílela takovou krátkou teorii o tom, jak funguje náš nervový systém, jak funguje reakce na stres a hlavně, jak ten náš nervový systém zregulovat. No a dneska se budeme podívat do takové jako širší úrovně, půjdeme do dynamiky vztahů a jak můžeme posilovat ty vztahy, aby pro nás byly zdrojem bezpečí aby nebyly zdrojem právě těch konfliktů a toho stresu. Protože já tady ráda používám a pro mě je takový leitmotiv nebo takové jakože moto. Tady mám mého učitele, pana doktora Petra Péteho, který nám říkal ve výcviku, že trauma vzniká ve vztahu, ale vztahem lze i ho vyléčit. Takže já bych tímhle vysíláním chtěla tak nějak uznat nebo oslavit naše vztahy jako nejsilnější seberegulační mechanismus a taky takovou osobní cestu právě k té duševní pohodě. Takže prvně bychom si měli uvědomit, že člověk je vztahová bytost nebo že je sociální bytost. My se rodíme se jako zcela závislá miminka. Lidská mláďata jsou zcela závislá na svých bližních a na těch pečujících osobách. A trvá tomu hodně dlouho. Pomocí vztahů, našich prvních vztahů se i učíme a je to díky tomu, že máme v mozku nebo naše buňky, naše nervové buňky jsou zrcadlící neurony, se tomu říká. A je to tím, že jsme jak ty opičky, který to, co prostě vidí, tak to mají tendenci opakovat. Takže my opravdu z té naší z těch prvních životních zkušeností a toho našeho prvního prostředí, ta prvotní socializace, tak to je taková nejvyšší škola života, tam se ustavuje nejenom ty naše jako dovednosti, tam rosteme, ale usazuje se tam i naše osobnost a to, jak o sobě uvažujeme, o tom, jak vnímáme svět a jak tvoříme ty významy, že jo, včetně nějaké kulturního rámce a i toho jazykového nebo symbolického prostředí. Takže jsou to je to teda nejenom chování a přemýšlení o světě, ale jsou to ty emoce. My se učíme totiž seberegulaci tím,
regulaci našeho nervového systému se učíme tím, že pozorujeme, jak to dělají ti naši blízcí. Takže to je vždycky pro mě taková hodně důležitá připomínka, že jako ten dospělý, který je v interakci s třeba s vlastním dítětem nebo s dítětem ve škole, když pracuji ve škole, nebo v rámci prostě vztahu dospělý versus dítě, tak vždycky já jsem ten odpovědný, ten, který by měl řídit, nebo tam dochází k té koregulaci, to znamená vzájemného sklidnění, ale bohužel tam může dojít i k tomu, že ty emoce se rozšíří tak i na toho dospělého a v podstatě jsou tam potom dvě zraněné děti a se to tak jako spíš graduje ta dynamika. Takže je tam i důležitá ta dynamika těch vztahů v rodině. Tady jsem chtěla říct, že vztahy, že je dobrý si to taky prostě zmapovat, jak ta naše rodina vypadá, jako kolik je tam lidí, jaký mají mezi sebou vztahy, v jakém pořadí přišli do té, nebo je věkový pořadí a jak je ta rodina prostě postavená. Protože je hodně důležitý, aby v tom partnerství aby tam byla rovnováha, aby tam byla respektující vztah s partnerem, vzájemného přijetí, což je někdy oříšek, že jo, muž a žena jsou jako dvě rozdílné entity a máme jiný jazyk lásky a může to někdy dělat jako zlé, nebo respektive ta cesta k porozumění může být náročná. Na druhou stranu je nutný vědět, že právě ta dynamika té rozdílnosti je to, co je základ toho vztahu a je velmi přirozené. Je to ta přitažlivost toho, že my v podstatě tím rosteme, tím, že ten partner nám dodává něco, co my sami nemáme. No a chtěla jsem říct ještě, že právě vztahy s dětmi jsou specifické v tom, že já jsem ten dospělý v tom vztahu, já jsem ten odpovědný, já mám odpovědnost za své chování, neznamená to, že já vždycky budu emočně, měla bych být emočně zralá osoba, ale nemůžu být vždycky úplně jako v zenu. To by prostě nebyl život, takže si myslím, že i v pořádku, když naše děti někdy nás vidí, že něco třeba jako neřešíme úplně šťastným způsobem a když to potom vykomunikujeme a možná se omluvíme za naše chování a společně se na to podíváme, tak to může být zase krásným prostorem pro to učení a pro ten růst. Takže tady je i to téma těch i hranic a chtěla jsem říct, je hodně důležitý pro nás jako pro ženy nebo v té rodině právě a v těch rolích, které v rámci té rodiny neseme, tak si uvědomit i, kam jde ta energie, za kým. Říkáme, je zcela přirozené, že o naše nezletilé děti pečujeme a že jim věnujeme tu pozornost a tu péči, ale je hodně důležité i, aby jsme nezapomínali na sebe samozřejmě, ale i na našeho partnera, který prostě ten vztah potřebuje taky opečovávat.
No, ale vlastně dospělý je zodpovědný sám za sebe a ten druhý dospělý. A my taky musíme vědět, nebo že nemůžeme nikdy změnit, jak to má ten druhý v tom vztahu. Můžeme maximálně komunikovat to, jak to máme my a můžeme taky změnit ten náš přístup nebo tu reakci nebo tu komunikaci, jak komunikujeme svoje potřeby. A to bychom se na to chtěli teďka soustředit. A ještě jsem právě chtěla říct, že s dětmi je to tak, že oni ještě nemůžou nést plnou odpovědnost nebo samozřejmě to postupně dozrává a eh, děti potřebují postupně přebírat odpovědnost. A je tam velký téma to, že my postupně dáváme dětem kompetenci, aby například si zvolili oblečení, aby si hlídali čas nebo přípravu do školy a v podstatě necháváme jim takhle kontrolu nad svým životem, aby jako věděli, že oni jsou nositelé té odpovědnosti, že tam není ten kontrolující rodič, který všechno musí dohlídnout. A myslím si, že potom v té ideální rovině, nebo jestli to tak postupně vroste do takového jako schématu nebo modelu rodiny, že každý zná svoji roli, a své místo v rodině, panuje tam mezi těmi členy rodiny důvěra a že můžou spolu kdykoliv vykomunikovat cokoliv by potřebovali. Tak, na praktické cvičení se teďka vrhneme. A první cvičení je na hranice, protože to mně přišlo jako, že to je věc, kterou můžeme si lehce uvědomit, kde jsou ty hranice v v těch našich stazích. A já na to mám takové krásné cvičení, určitě jste ho někdy zažili, ale vám vřele doporučuji si ho udělat. A to je to, že si na čistý papír a udělám si takového jako panáčka. Uh, což může být takový krásný, taková krásná šablonka, to mám já, moc ráda s ní pracuji, ale v téhle chvíli nám to jenom dá představu o tom, že na A4 si udělám takový obrys takového panáčka a ten princip je takový, že dovnitř toho panáčka napíšu, co mám a nemám pod kontrolou, nebo co můžu ovlivnit, co mám ve svých rukou. A napíšem tam opravdu všechno, co můžu ovlivnit a jak. No a ven samozřejmě napíšu, co nemůžu ovlivnit. Takže právě i v kontextu vztahu můžu tam napsat samozřejmě i další jako věci, jako třeba počasí nebo hm, nevím, teďka mě nic nenapadá, ale právě v kontextu vztahu já si tam zapisuji, uh, že můžu ovlivnit svoje chování, můžu ovlivnit svoje emoce a můžu ovlivnit to, co si myslím, nebo aspoň k tomu směruji, k tomu uvědomění a k tomu pevnému, k té kompetenci vlastně takhle to vnímat. Protože tady je to největší aha toho cvičení, že to, co je vně, to, co je mimo nás, za hranicemi té naší osobnosti, toho našeho panáčka, je vlastně chování druhých a jejich pocity. Takže já nemůžu ovlivnit, jak se druhý chová, nemůžu ani ovlivnit, jak se rozhodne,
v podstatě to není v mojí kompetenci a jediný, co můžu, tak to právě v rámci toho vztahu komunikovat. A to je ten druhý tip. To je to druhé cvičení, nebo to je ta druhá praktická ukázka, kterou vám dneska chci nasdílet. A jsou tipy pro respektující komunikaci. Takže to je, myslím si, že taky taková věc, která není příliš jako, je taková zřejmá, ale myslím si, že neopozorují, že někdy v ní selháváme právě proto, že nemáme ty návyky úplně, naši rodiče tohle, tohle prostě nás naučili po tom starým způsobu, ale není to tak složité a při troše tréninku tak to úplně jde krásně odladit. A tím prvním způsobem nebo tím vodítkem k tomu je já sdělení. To znamená zase mluvím o sobě a to zájmeno já dávám jako na první místo do té věty, takže já to vidím, já teďka potřebuju, já se takhle cítím a tak dále. A druhý takový princip komunikace respektující je nehodnotit. My tak zase máme to někde jako v sobě zakódováno, nebo spíš jsme si to tak osvojili, možná v dětství, možná během školní docházky, že máme neustále potřebu hodnotit něco, že nějak se vůči tomu vymezovat, nebo dochází tam i třeba k takovému srovnávání, jako, nebo právě jsou nějaký, jakože, takový trošku jako chybný očekávání a potom jsou takový jako se dějí právě ty konflikty. Takže já jako je potřeba prostě vědět, že hodnocení vede k vymezování a oddělení a to právě, že je konfliktní v těch vztazích, protože právě skrze vztahy bychom měli být spíš podporování a cítit to posílení toho propojení, než být v těch konfliktních vztazích. Takže koukám, že jsem to vzala celkem rychle, ale nechci to ani příliš přehlcovat, i když téma je to určitě moje jedno z nejoblíbenějších a určitě ráda budeme na tom ještě pracovat, ještě v tomhle týdnu. A já bych ráda teďka zhrnula, co se nám, co jsem obsáhla v tom vysílání. Takže první bod důležitý, vztahy jsou důležitým nástrojem nebo pomocníčkem pro naši seberegulaci a naši duševní pohodu tudíž. A pojďme toho teda využít a já myslím si, že všichni to známe, že to sdílení je velmi mocné a nemusíme hnedka, je vždycky důležité mít aspoň někoho, s kým sdílím možná právě ty svoje stresy nebo problémy a můžeme takhle vzájemně se inspirovat. Pomocí nebo prostřednictvím zrcadlových neuronů dochází k takovému principu zrcadlení emocí a toho těch druhých a zrcadlíme i nebo opakujeme i vzorce těch našich blízkých, takže je důležitý vždycky si být tohodle vědom a tak nějak se v tom jako zastavit a navnímat si to, co je moje, nebo co mi to má říct, že se mi to děje. To jsou hodně
silné, mocné otázky a právě potřebujeme ten čas pro tu sebereflexi, aby jsme zjistili, někdy skutečně je potřeba odstup. Skoro vždycky je potřeba odstup a nadhled, takže já si myslím, že je potřeba právě si vzít ten čas, hnedka nereagovat, nemuset reagovat, to je zase taková jako velmi praktická připomínka, že nemusíme hned reagovat. No a že hranice a komunikace jsou klíčem k těm zdravým vztahům. Takže dneska jsme si nasdíleli 2 důležité typy pro komunikaci a pro ty zdravé vztahy. A já se tímto to uzavírám, to vysílání. A já budu moc ráda za vaše sdílení, možná nějaké zkušenosti, nebo jestli k tomu máte otázky, nebo nějaké doplnění. Určitě budu moc ráda, když rozvíříme diskuzi a budu se těšit na posledním týdnu, poslední vysílání, kdy budeme integrovat a budeme si nastavovat návyky pro to, všechny ty 3 úrovně, co jsme obsáhli, tak my to teďka budeme integrovat do našeho života a budeme si to usazovat v té praxi. Takže já vám děkuji za pozornost a přeju vám krásný čas a hlavně krásnou cestu k znovu objevení radosti a klidu v našem životě. Mějte se hezky, nashledanou.